Dobrý den, já se jmenuji Petr Pešina a chtěl bych vám představit kolo Foil RC. Jedná se o týmovou repliku stáje Orica Scott. Na tomto kole můžete vidět třeba Romana Kreuzigera. Toto kolo jste mohli vidět na stupních vítězů při slavném závodě Paříž-Roubaix, kde loni Matt Heyman vybojoval prvenství a vítězství. Jedná se o celokarbonové kolo, víceméně i všechny doplňky jsou karbonové. Řídítka spojené s přestavcem, takzvané kombo. Máme zde mechanickou sadu Shimano Durace. Shimano Durace, jak je známo, poslední sada, která se vyrábí ručně v Japonsku. Toto kolo má převodování 2x11, čili 22 rychlostí. Nově letos zde najdeme kola ZIP 30. Toto kolo je určené na roviny do spurtu, je to takzvané aerokolo, ale oproti předešlému modelu je nový foil daleko víc komfortní, uvádí se až od 83% komfortnější rám. Zadní stavba je navržená tak, aby při maximální tuhosti mohla pobírat jemné nerovnosti, vibrace. Toto kolo si můžete u nás vyzkoušet na našich prodejnách nebo v našich testovacích centrech.